Tak ahoj všichni, vítáme vás u dalšího videa. Zase k nám přijel Honza Turek na trénink ramen, protože mě to tak nějak furt hloubalo v hlavě, jak to jako dělá furt s těma ramenama, protože mě se strašně líbí, jak má Honza ty vybolený ramena, takže jsem si říkal, ty já si to potřebuji zkusit a potřebuji nějak z něho vytáhnout nějakýho fígle. Takže jsem si říkal, že by bylo skvělý ty ramena odjet, i když minulý video, co jsme měli s Honzou, bylo taky ramena. Ale myslím si, že to vůbec nevadí, protože dneska to bude takový jakože oživení, protože se dozvíme zase nějaký nový typ. Já to z něj všechno dostanu dneska. A minule jsme jeli pomalý trénink a dneska půjdeme tam tvrdší. Jo, ten těžší. Jo, samozřejmě Honza mě chce dneska rozsekat, že jo. Doufám, že si neurvu zase nějakou kozu nebo něco, nebo se nějak neskurvím. Protože vždycky to takhle dopadne, když se chci vyhecovat, takže doufám, že dneska mě Honza nevyhecuje k nějakému šílenému prostě podělu. Takže dáme si zase náš rituál před tréninkem, dáme si pár suplementů, jo. Pár. Takže nejdřív si dáme před tréninkem kick ass, to je jasný. Jo. Já si dávám většinou jako jednu odměrku, protože mě to jako většinou stačí, jo. Já si dávám dvě. Mě to jednou nestačí. Jo, já si do toho určitě bez těch BCAčka. 10 gramů, přibližně. Taky? Ne. Ne, já se pak chci vymlouvat, že jsem nestíhal, víš? Kvůli něčemu to musí být. Ještě krátce. 5 tablet. No. Jo, určitě nedávejte těch suplementů zbytečně moc, jo. Stačí 7 před tréninkem. To je jako víc určitě, jako nepřeháněte to. Jo. A ještě k tomu kick-assu. Je to úplně masakr, já nechápu, jak někdo může dávat víc než odměrku a půl, protože já když si dám odměrku a půl, tak mě to úplně prostě štípe, svidí, úplně to prostě až jako jo. Honzi dává dvě, že jo. Na záda, na nohy dávám 3. 3, jo. No, když dávám záda nohy, tak dávám 3, no. A jeden člověk, náš nový člen týmu, Puny, nebo Punyman, ten blázen dává 4 odměrky, tyvo. Já nechápu, jak to může přežít. Jako to prostě závislost, jo? Na těch třech jako fakt musíš jít naplno ten trénink, že to musí být těžký trénink. Kdybys jako jel na tom prsa, tak asi zemřeš. No, tak budeš muset proskočit. Musí proskočit zdí aspoň. Každý má svůj takový postup, svoje složení suplementů před tréninkem, po tréninku. Jo? Honza třeba dává 2 odměrky kick-assu a do toho si třeba dává ještě 10 gramů, si říkal, že jo? BCAček. Já si třeba BCAčka vůbec do toho nedávám. A já si ty BCAčka s glutaminem dávám až přímo při tom tréninku. Myslím si, že to není až tak úplně extrémně důležitý, abyste to do sebe prostě celkově dostali a hlavně, abyste prostě pořádně cvičili, jo? Já když piju při tréninku, jak kdyby že už tam je hodně těch BCAček, tak mi z toho palí žáha spíš. Jo. Že už je tam hodně, takže ta jedna odměrka těch instantních bude stačí na trénink. Jo, a kdyby někoho palila žáha, jak říká třeba Honza, tak já to dělám takovým způsobem, že si vezmu vlastně instantní BCA glutamin drink, což je tohle, jo. A vezmu si ještě čistý glutamin a čistý BCAčka a dám si odměrku takhle čistých BCAček. Pak si dám odměrku čistého glutaminu, takhle 10 gramů, a pak ještě teda odměrku těch instantů. A mám to dohromady 30 gramů. Já jsem to říkal asi tak 1000krát už do videa. Ale prostě vy, co toho berete víc, tak určitě 3 odměrky BCAček, fakt ta příchuť je potom hrozně silná. A někoho z toho může prostě třeba pálit žáha, což samozřejmě chápu. Takže já jsem to vyřešil takhle. A pomalu jdem na to. Já už nevím, co mám čekat tyhle dneska. Já prostě nevím, vždycky jenom tak koukám na videa, že jo, na Honzu, jak zvedá na jednu ruku 80 kg na nějakým stroji, nebo na rameno. Si říkám, ty vole. Prostě dneska si to chci zkusit tak, že budu cvičit přesně to, co Honza. Prostě jsem zvědavý, vždycky všude všechny vedu já, takže dneska jsem si říkal, vypínám hlavu, zapínám jenom svaly. Dneska to bude zábava. Pecka. To skvělý si takhle občas někým zacvičit a úplně nevědět ani do čeho jdu, je to takový zpestření, super. On zacvičí úplně jinak než já, fakt ta technika je úplně
Jo, každý má svoji techniku, to je na tom, na té kulturistice to pěkný, že si každý najde to svoje a prostě, když mu rostou ramena, tak ať si cvičí takhle, to je super. Deset, jo? Máš? Chceš pomoct? Chci já. Pojď. Pojď tři. Tři. Pět. Pojď. Sedm. Osm. Ještě dva. A jde. No. Tyva, jak cvičíte s takhle stěžší váhou, tak tyva, to já kdyby dělal dřepy doma, no. Jsou rychlený tyva. Když si cvičíte s svýma dvanáctkama, tak to je jaký... Tohle to je mazec. Začal jezdit prsa s ramenama. Prsa s ramenama. Že dojde k sáště středy a no. Zadky, že jo? No. Prsa potřebuji zničit víc, protože ty prsa jsou malé. No. A rameno může, jako není potřeba, aby mi zbylo tolik energie na ty ramena. Přesně tak. No. Jo? Je to lepší. Používá hlavu, ho. A pak rastou svaly, dobrý. Právě cítím daleko víc, než obracený pekdek. Není to potřeba taková. Panáčku zase, jo? Jo, jo. Ale dobrý. Co kundoviny tohle? Nesnáším, když musím zkoušet nový kundoviny, ale občas je to dobrý. Jo, ještě druhou, víš? Ještě druhou, ano. To zapomněl. Už asi poslední cvik na ramena, že jo? No. Jak se modlí. Úplně nenápadně. Končíme, už končíme, že jo? Už je to poslední. Dá se něco, nebo desítku. Na úkolu jdeme to na tu léčku. Tyba, Honza má furt nějaký vylepšovák, jo? Tak má bandáže. Jedna a půl nebo dvě odměrky kickassu. Becáčka, co to je? To jsou výmluvy. Já tě kdy počím. Ne, mě by nebyly určitě.
Štěpa. 9 a 1, 1, 10, a masakr. Jak svině. Jo, dobrý. Je to potřeba občas naložit. Viď? Řák. Bez velký pach to neroste. A není to tvrdé. Takže... Máte oba úplně jiný svaly, takový prostě oba, úplně každý stejný, to je mazec. Ale ta separace tam docela je. Já jsem to viděla, no. Vlákna. Já jsem nikdy neměl tam to spojíta třeba na mětle, nebo vždycky se vystřídali sparingové třeba měsíc, dva, tři, někdo vydržel třeba i rok. Ale nikdy se mi s nikým necvičilo tak, abych mohl říct, jo, to je sparing, který mě motivuje, který mě táhne a jde jako na mý úrovni. A teďka v podstatě, když cvičím s Honzou, tak to je přesně jako to, co já bych si představoval. To je sparing, kterýho já bych potřeboval. A je super, že máme takhle možnost spolu občas zacvičit, protože mě to opravdu táhne dál. A musím říct, že ten trénink určitě jako má určitě lepší úroveň. Motivovat se navzájem je určitě super věc. Která bohužel hodně lidí, co cvičí jako v párech, jako sparingové, tak se motivují tím způsobem, že se předháně kdo víc uzvedne a pak to skončí, takže oba vlastně zvedají tím, že dělají ten trik v podstatě vrhou a série se ještě, když oba nemůžou, což je samozřejmě nesmysl a takhle vzniká akorát přetrénování a asi to pak třeba zraní. To určitě jako není případ mě a Honzy, protože se nepovoluje k tomu, aby jsme ten sval co nejvíc zničili, ale ne co nejvíc zničili, co největší váhou, ale aby jsme ho co nejvíc procítili, co nejvíc nabunkovali a co nejvíc něco nejvíc stivovalo k tomu, aby nám ty svaly víc rostly. To je určitě přínos pro mě a jako dávejte na to bacha, jo. Sparing prostě vás může nahecovat, ale ne, aby vás jako, nesmíte to prostě přestřelit a nesmíte se prostě předhánět, to je fakt prostě špatně a ta technika není taková, ty svaly rozhodně, když technika není dobrá, svaly neprocítíte a budete jenom váhy, tak nikdy nebudou. Tak když máte ty váhy, sice těžký, ale ne až tak moc těžký, aby vám vlastně zabraňovali, abyste dokázali precizně províst a procítit. Nechápu, jak kluci, který mají třeba 70 kg, jsou dvakrát menší jak my, tak tam zvedají větší váhu než my na tomhle. Jako ano. Úplně v pohodě. Já to vůbec nechápu. Myslím, že to neumějí zatínat ten bicep. My jsme úplně v hajzlu. Jako. No, stačí malinká váha na to. Když prostě umíš zapojit víc těch vláken, tak ten sval vyžímeš daleko víc a dřív a prostě nezvedneš to. Schválně vybral Honzu na trénink, protože v mých očích je to člověk, který mi se jakoby nejvíc přibližuje, co se týče postavy, jako typu postavy a tak, nebo takže se mě nejvíc přibližuje, to znamená trošku na myšleně, nebo spíš takhle jsme si nejvíc typově podobní. Určitě mě to žene dál, když vidím, jaký Honza je formě, že on má být teďka v podobnu a podle mě teda je až extrémně moc ve formě. Taková forma, to je tak měsíc před závodema, to co Honza jako má, to je ale extrém takhle. V takové formě po gymu jsem ještě snad nikoho neviděl.
to sakra. Já vedle mě vypadám samozřejmě jako prostě prasečí hlava. Že jako docela, jako člověk by se cítil trošku blbě, ale jako mě to spíš motivuje. Spíš motivuje, abych prostě víc dřel, kvalitně jedl a posouval se dál. Já se tím, že jsem byl před tréninkem čiškej. Tak proto jsi přijel pozdě. Jsi dostal na benzín na čiškej ještě. Ne, jsem si dal ještě u Moniky v práci právě. Furt jim. A furt nic. Přidal jsi za tu dobu, co jsme se neviděli? 115. A měl jsi 113? Jak jsem tu byl, tak jsem byl myslím 108, 109, tak nějak. No, tak nějak, něco mezi. Ty se to hýbe 114, 115, skáčeš. Myslím, na nohách se mi zdá, že mi bude hodně navrát. Těm nohám úplně nevím. Hlavně to mám rozdělané, že jdu hamstringy a stehna hlaš. Super. A je to lepší. Jdu hamstringy, zadek, klítka. Takový trénink mám udělaný. Všechno zároveň. Všechno bavno. Ale tak ono to souvisí, že? Všechno zároveň. Pro postupně ta krev teď dolů, no. Na biceps jsme dneska jeli 3 cviky. Není to moc, ale my si myslíme, že bicepsu stačí málo k tomu, aby rostlo. Přece jenom je to v porovnání třeba s prsama nebo s nohama a zádama hodně malý sval, takže tam stačí opravdu těch pracovních sérií třeba 4, 5, 6 a bicepsy prostě budou růst. Nehledě na to, že bicepsy se vlastně zapojou i při tréninku zad, takže tam je důležitý spíš jako ten biceps dokázat procítit. I když dneska teda jedeme s cheatingem, což já teda osobně normálně v podstatě vůbec nejezdím, ale dneska jsem s radostí udělal změnu a nějaký ten cheating jsem si tam s Honzou dal. Není to tím, že na tu váhu nemáme sílu a musíme dělat cheating, švihat s tím. Je to spíš o tom, že si dáme cíleně větší váhu, kterou bychom normálně nezvedli a ten cheating tam vlastně aplikujeme na schvál k tomu, aby jsme zasáhli víc svalových vláken v bicepsu. Ale jak jsem říkal, toho cheatingu bych určitě nedělal moc, proto stačí jednou za čas si takhle kontrolovaně ten cheating dát. Takže trénink hotový. Paráda. Kvalitní. Čau. Takže já si po tréninku dávám 100 gramů maltodextrinu. Tak, 2,5 odměrky. Tak. A k tomu si dám 1,5 odměrky hydra. Jo, hydro prostě si myslím, že to je úplně to nejlepší, co můžete dávat po tréninku. Nejrychleji střebatelný zdroj proteinu. A za hodinu už budeme jíst. Já si myslím, že Honza se asi dává hodně podobné věci jako já, což je hydro. Jo. Tak můžeš říct, co si dáš. Já tady mám v tom už připravené 1,5 odměrky hydra a 10 gramů glutaminu. A ještě tam přidám zase 10 gramů BCAAček. To vlastně dávám hned po tréninku a zhruba 30 minut na to buď dávám 50 gramů glukopuru zase s kreatinem, anebo dva banány a kreatin. A to dáváš vlastně půl hodiny potom? Půl hodiny potom, abych nenarušil vlastně to uvolňování toho růstového hormonu, který po tréninku je nejvyšší. No, možná by ti to někdo jako argumentoval, že to jsou žvástie a tak dále a tak dále. Já to mám naučené a používám to už jako od té doby, co cvičím, takže... Vzkaž něco svým fanouškům, co si o tom myslí. A funguje mi to a prostě když si o tom myslí někdo něco jiného, tak si o tom myslí něco jiného. Já myslím, že hlavně výsledky mluví za to, jo, přesně tak. Člověk dělá hlavou nebo ne. Přesně tak. Jo. Já třeba na druhou stranu, já si dávám hydro rovnou s maltodextrinem hned po tréninku, hned tu minutu po tréninku. A třeba Honza by mi argumentoval, zarazíš si produkci růstového hormonu. A bych řekl, možná jo, možná ne. Ale kdo prostě určil, kdy přesně je ten puls? Je to při tom tréninku, nebo je to až po tréninku? Jo? Já si třeba osobně myslím, že je to při tom tréninku. Že tělo prostě nemá nějaký prostě nastavený alarm a na konci tréninku to udělá bzzzt a růstový hormon se vyplaví. To tělo to nepozná. Já si myslím, že to je už během toho tréninku. Takže za mě
je prostě nejlepší dát ty sacharidy hned po tréninku, protože určitě je lepší hned do těch svalů dostat toho co nejvíc. A já to zase dělám celou svou kariéru a vždycky jsem s tím měl dobré zkušenosti. Zkoušel jsem i opačný postup, takhle čekat třeba hodinku. Dělal jsem to třeba půl roku, rok a neviděl jsem v tom nějaký extra benefit, takže prostě jsem se zase vrátil k tomu svýmu a taky mi to funguje, takže si vyberte. Buď tak, nebo tak, ale základ je prostě, abyste si žrali 7 jídel denně. To je základ. Já si myslím, že to je hlavně tím, jak si to člověk to tělo naučí. Když to děláte od začátku tak tím způsobem, tak to bude fungovat. Protože to tělo se na to naučí, že to tak funguje. Takže to není jakože, si nemyslím, že je nejlepší to, ani nejlepší to. Ale prostě to, co děláme od začátku, tak to funguje. Chtěl bych vám představit náš nový ručník. Těším tě, dobrý den. Těší. Je obou strany. Jo, je obou strany. Můžete si vybrat barvu. Jo, je větší vlastně, než jsme měli předtím. Je to 50x100 cm. Hedvábnej pěkně. Dobře se, je fakt dobrý, je fakt jako heboučkej. Super. Takže kdo bude chtít ručník, stojí 250 Kč, symbolická cena u nás na e-shopu, anebo u všech obchodních partnerů, anebo u našich členů týmu. Honzik může sehnat s nějakou menší výhodou, slevičkou nebo něco, jo, takže můžete klidně kontaktovat tady ty lidi. A nebo říkám, u nás na e-shopu jsou peckový ručníky. A ještě jsme vám chtěli oznámit jednu věc. To zrovna ne. Na podzim 2017 sezony, což je skoro za rok, s největší pravděpodobností budeme proti sobě závodit na pódiu. Na nějakých podzimních větších soutěžích, jako je Evels, možná nějaký tam je, myslím, že Olympie amatérská, nebo je tam nějaký Arnold Classic, je tam taky, no. Tak to asi pojedeme spolu, takže se pro vás budeme snažit všechno tady to dokumentovat, občas spolu budeme cvičit. Budeme se snažit navzájem se předhánět prostě a hecovat, protože Honza je vlastně hodně estetický typ, já jsem taky takový estetický typ, jo, a budeme to furt tak jakoby porovnávat, že jo, dneska tak jako už po sobě koukáme, že jo, Honza kvalitní, že jo, Honza si taky něco určitě říká, jo, jestli ho předhoním třeba nebo ho nepředhoním, tak je to takový jakože, ale lámat si chleba bude samozřejmě až na tom pódiu, jo, jak to vypadá teďka, vůbec neznamená, jak to pak bude vypadat ve finále na té soutěži, jo. Letos možná jako se ukáže, ale to se všechno uvidí potom, takže si myslím, že si to oba budeme pěkně užívat a navzájem se budeme hecovat. Určitě spolu budeme jezdit v tréninky. No, rozhodně. Honza, jestli to můžu teda říct do videa, Honza se bude stěhovat do Prahy, takže to bude mít k sobě ani ne hodinu cesty autem, takže... Takže budeme určitě, to bude... minimálně jednou za 14 dní budeme mít spolu trénink. No, přesně tak, takže... Takže to by bylo asi všechno k dnešnímu tréninku. Teďka se přesuneme ještě na jídlo. Ještě dáme nějaký pokec. Takže jsme se přesunuli do restaurace, do Sklípku v Litoměřicích. Je to tady nejlepší, nebo jedna z nejlepších restaurací. A už jsme si objednali steak. Snažíme se teďka vlastně oba jíst sice hodně v objemu, ale kvalitně, že jo? To je jasný. Jo. Řekni schválně, jak teďka jako v objemu jíš, jo? Jako přibral si docela jako dost teďka 5 kilo, že jo? Ale kvalitu si přibral. Jo. Tak jak teďka, jak to děláš, jak jíš teďka? No já jsem docela sacharidový typ, takže těch sacharidů je hodně jako. Když jsem začínal ten nový, měl nějakých 600 a teď jsem na nějakých 800 skoro. A bílkoviny taky docela vysoko, nějakých 340 gramů, což vychází zhruba 3 gramy, necelé 3 gramy na kilo. Jako. A snažím se jíst, že nejím moc kuřecí, kuřecí není moc kvalitní, takže spíš krutí a hovězí. No. A mě tady to maso. A tuk přijímám z omega 3 a potom z burakového masla, jinak z ničeho jiného. A jako nabíráš jako fakt solidně, kvalitně. A ty jsi třeba, když jako tak, jak jsem tě sledoval, tak ty jsi v minulých letech jakoby nebyl takhle kvalitní. A až teďka vlastně po té sezóně 2016, jak jsi udělal takový ten skok dopředu, tak jsi teďka i v objemu kvalitní. Co si myslíš, jako, že to zapříčinilo? Čím to je? Jako, že najednou teďka jsi už takový ten vyšší level závodníka, který je docela dost kvalitní poslední rok? To tělo nějak se teďka za poslední rok a půl jako docela změnilo, no? že to reaguje líp a že už po té dietě jsem vlastně držel formu, jak na závodech vlastně jsem měl skoro 3 měsíce po závodech ještě furt, jakože jsem měl formu furt stejnou jak na závodech, dá se říct. Až teď se to trošku zalilo spíš jenom vodou, než bych přibral tuk. Takže už to tělo je zvyklé, využije všechny živiny
za ty roky už se to naučilo a neukládá se to do tuku, no. A hlavně mám hrozně rychlý metabolismus, fakt, takže že já bych musel strašné množství jíst, já bych musel jíst sladké furt asi, kdybych přibyl tuk. Nějak. To je pecka, no. To je prostě jako, že... sladké zase moc ani vůbec nemusím, jako, že bych nebyl takový, že si potrpím, že musím mít každý něco sladkého, to ne. Mě stačí jenom za týden si něco dát, jako. Nemusím to mít pořád. No, prostě když člověk závodí už jako dlouho, nebo spíš bych řekl, když už má víc svalů, tak ten metabolismus je samozřejmě rychlejší, protože vlastně ty svaly spalují mnohem víc energie, takže člověk má strašnou práci to užrat, aby vlastně nezhubnul a ještě navíc přibral nějaký svaly. Jo. Navíc Honza po závodech se mu tak, nebo celkově ta příprava mu tak zrychlila metabolismus ještě víc, no. Že teďka opravdu jako to musí fakt jako se snažit, aby to všechno užral, že jo? Mám co dělat, no, jakože když třeba dva dny po sobě vynechám, že jeden den vynechám jedno jídlo, druhý den vynechám taky jedno jídlo, tak hned třeba mám kilo a půl dolů, jako. Jako je to samozřejmě voda, ale jakože je vidět, že to jde hned jako dolů a to stačí vynechat za dva dny dvě jídla a už to jde vidět, jako. No. To je prostě, není to tak jednoduchý, jo, představte si schválně, jo, podívejte se, sáhněte si do svědomí. A kdo prostě ze všech těch, co tady jakoby děláme tady ten sport, kdo jede celý rok každý den a jede 6, 7 nebo 8 jídel a nikdy nevynechá, nikdy. Protože, jak on zaříkal, jo, vynecháš jedno jídlo, po druhý vynecháš další jídlo a už prostě třeba kilo zhubneš. Jo. A jaká je práce prostě přibrat kilo, to je prostě strašná práce pro jako závodníka, který už má něco za sebou, takže je to o tom, konsistentně prostě žrát, cvičit, nevynechávat, prostě týden, dva pauzy od cvičení prostě jednou za rok nevadí, ale když tohle uděláte každý dva měsíce, tak vás to kope zpátky, jako. Takže prostě fakt jako na ty vyšší úrovni, to fakt není prdel, jako tady ten sport. Musíte to skloubit s prací, že jo, prostě makáte, prostě musíte si udělat čas na svoje jídla, musíte si porovnat priority, jo. Takže, jo, sám to víš, jo, prostě ty jsi musel ten život tak uspořádat prostě. Přesně, přizpůsobit přímo tomu, no. Jo, a priorita prostě je být dobrý v kulturistice a zároveň se rozumně uživit a udělat to, že jo. Prostě Honza prostě je schopný se uživit třeba jako trenér, protože na takový úrovni, že si ten život prostě uspořádal tak, aby se mohl najíst, udělat si přestávky, že jo, mezi prací, to je jasný. Tak. Jo, takže, jo. Jak jsem se vlastně chystal na juniory ještě tenkrát, tak jsem dělal normálně, že jsem dělal na strojaře. Takže jsem dělal jsem od 6 od rána do 2 do odpoledne. To jsem dělal každý den a táhl jsem se ze železem, takže jsem měl kardio furt. A to jsem ještě ráno jezdil kardio. Já jsem vlastně, jak jsem se chystal na mistrovství republiky 2013, tak jsem ve 4 ráno v budíček, od 4 do 5 kardio, na 6 do práce a odpoledne silový trénink. To je fakt pecka, no. Já prostě, kdo tu kulturistiku miluje tak strašně moc a tak strašně moc si věří, že se dokáže vysrat na svoje zaměstnání, doslova, a zařídit si to tak, aby se uživil prostě trenéřinou a dokázal prostě tu prioritu si přehodit tak, aby kulturistika byla na prvním místě. Jo. Že prostě, jo, člověk musí být ochotný i obětovat třeba svoje zaměstnání a poradit si prostě jinak. Jo. A jde to prostě, když člověk si věří, tak to prostě je a Honza je důkaz. Zariskovat a jít do toho. Jo. Samozřejmě člověk musí mít v hlavě prostě jasný plán, jak to všechno udělá, prostě realisticky si nastavit cíle. A když to máte v hlavě v pořádku, tak prostě to půjde, to musí, vždycky je cesta, že jo? Stačí jenom chtít a vidět ty příležitosti. Tak největší novinka je teďka to, že se v únoru budu stěhovat vlastně do Prahy. A budu vlastně tady působit jako trenér v Olympia Fitness. Takže určitě už se mi můžete ozývat, kdo chcete cvičit nebo připravit na závody nebo něco poradit, tak určitě se můžeme domluvit. Určitě je rozumný oslovit někoho zkušeného, hlavně teda v té přípravě na závody, protože určitě by byla škoda, kdybyste prostě vyhodili plno svých peněz, času, nebo třeba i byste si mohli skurvit zdraví, když nevíte jak na to. Opravdu jako ta příprava na závody na vyšší úrovni, jestliže chcete udělat nějaký výsledek, tak opravdu chce to nějakou odbornou radu. Hlavně potřebujete ten nezávislý pohled na sebe, jak se říká, kdyby. Že vy sami se vidíte pořád a nevidíte ty změny na sobě, no. Tak jak to. Tak jak se to tělo mění. To vím sám, takže jak jsem začal s Daliborem, hajkem vlastně, tak to bylo daleko lepší, jako. Předtím jsem to bylo takové, že jsem to spíš dělal sám a teď přišel ten zlom právě po tím Daliborem, no. Pecka, no. Takže
Honza se, my jsme to možná už říkali, Honza se stěhuje vlastně blíž k nám, do Litoměřic, máme to necelých 100 km, to ani nemáme 100 km, máme to nějakých 70, možná 80 km. Nějakých 45 minut, no. Takže už se strašně těšíme na tu naši společnou přípravu, jak už jsme zmiňovali, na podzimní závody, budeme spolu občas cvičit, budeme se hecovat a fakt se na to strašně těšíme, no. Už dneska vlastně jsme spolu jeli první trénink, vlastně úplně první trénink v životě jsme spolu jeli. Jo, a myslím si, že se nám spolu cvičí docela dobře a já si myslím, že si navzájem můžeme předat i nějaký třeba nový typy, nějaký prostě zkušenosti, určitě vždycky je dobrý od někoho si něco převzít, aspoň vidět, jak kdo cvičí, je to takový opravdu zpestření pro nás, pro oba a bude nás to posouvat určitě. Přesně tak, vezmeme asi nějaké nové cviky a tak dále. A kdy nás můžete vidět naživo? Nejbližší akci, kterou máme teďka naplánovanou, je Naber svaly Challenge Expo, což bude 11.2. a bude to v Podvinném mlýně v Praze. A určitě bychom vás tam chtěli všechny pozvat, protože my tam budeme s celým Bodyflex Fitness týmem, bude tam Honza, budu tam já, budou tam prostě další prostě sponzorovaní sportovci, co máme v týmu a ta akce letos bude určitě větší, než byla loni. Loni tam bylo něco okolo, myslím, že tisíce nebo ještě víc lidí, ale to se předpokládá, že by tam mělo být určitě minimálně 2000 lidí, takže bychom vás tam chtěli všechny pozvat, abyste přijeli podpořit závodníky, je to teda Strongman akce, takže to bude show, taková prostě hecovačka, jo. Můžete přijet podpořit i je vlastně jako Honzu, mě, jo, už budeme zase trošku větší v objemu, můžete se s náma vyfotit, pokecat, můžete koupit nějaký naše produkty, tam bude mít asi trošku ve slevě, takže přijďte, těšíme se na vás. Klidně si můžete psát, co byste chtěli vidět za trénink, mě a Honzu, co by vás zajímalo, třeba nějaké jako otázky, co na nás máte, rádi zodpovíme, pište nám do komentářů pod video na YouTube. Jo, náš YouTube kanál všichni určitě znáte, protože na to teďka koukáte, to je jasný. Když se vám ty videa líbí, tak budeme rádi, když se přihlásíte k odběru, nebo to budete sdílet, ať to prostě všichni vědí, šiřte to, protože to děláme pro vás. A kdyby se vám to nelíbilo, nekoukali jste na to, tak to prostě neděláme. Vidíme, že to prostě má úspěch, díváte se na to. Takže se s váma rozloučíme u dalšího videa, mějte se a na viděnou příště. Mějte se, příště máme další trénink.